A čau lidi, jmenuji je Jura a vás tady vítám u dalšího videa. Tentokrát je to opět reakce na jednoho kluka, který dělal prostě song na české youtubery, na Vaďáka, Terry Blitzen a Jirku Krále. Všechny tři určitě znáte, jak Vaďáka, tak Terry Blitzen, tak Jirku Krále. Všechny tři určitě znáte. Jirka Krále si už nenatáčí, ano vím, že už nenatáčí, ale toto video, řekněme tomu, tento YouTube song už je prostě 3 roky starý, ale prostě v tu dobu jsem natočil reakce, tak jsem řekl, že jsem to natočil reakce, tak natočím tečkom tu reakci. Určitě ten song všichni znáte, ale no nic, nebudu to asi okecávat. Takže lidi, zkusíme od dnešního videa dávat nějaké určité hranice lajků, takže zkusme na tento videu dát takých 10 lajků, jo? 10 lajků, jo? Dobrý, děkuju. Tak jdeme na to video. Ale ten beat je dobrý lidi, ten beat je fakt dobrý. Když bylo Vaďákovi 7, lidi se mu smívali, že je jen ruská suka. Ale lidi, toto jakože, nevím, jestli o tom víte, ale Vaďákovi hodně lidí říkali, že je prostě Rusák. Jemu to prostě vadilo, on prostě to neměl rád. Prostě jemu hodně lidí říkalo, že je Rusák prostě a tak dál. Jemu to vadilo, neměl to rád a tak dál. A pak si to vzal nějak k srdci a prostě úplně to přijmul v pohodě a nevím, jak to bude teďkom, ale dřív, aspoň jsem teda podle toho, co jsem slyšel od ostatních youtuberů a tak dál, tak prostě třeba, když se podíváte na tuto reakci, on točil reakci úplně na to samé, na ten samý song a tam vlastně o tom Vaďákovi a o tom, že jsem mu říkal, jak jsem mu říkal Rusák a tak dál, tak tam o tom mluvil. Nevím, jak to takom přesně bylo, ale mluvil tam o tom, když tak se podívte na Vláďu. Vláďa taky točil reakci, ale už to už dávno, to už 2016 myslím, že natočil reakci, no tak nějak. A prostě tam o tom mluvil, tak se když tak podívte na to jeho video, pokud vás to zajímá o tom Vaďákovi. Jdeme dál. Když bylo Vaďákovi 7, jo. Úplně také to, jo, úplně, jo. Pro tedy to byl velký svět, všichni lidi byli bez make-upu, nedokonec byla všude já, tak Terry řekla. Konec. Dost. změním svět k lepšímu, lidi se nebudou muset stydět, založím si kanál, celý svět mě bude znát, když Celý svět mě bude znát. Fú. Jako i když jako celý svět asi znát nebude. Jako Terry Blitzen jakože celkem dost známá, ale aby uznal celý svět, to zase jakože, myslím si, že ne. Ani Českou nezná celé, myslím si, že se najde v Česku i pár jedinců, kteří Terry neznají. Co pár jedinců, celkem dost lidí. bylo Terry Blitzen 14, založila si YouTube kanál, na kterým točila holy, když bylo Terry Blitzen 14. Úplně jak odešel, úplně jo, úplně kam odešel, úplně kam on namýšleně, také to, já složil song, je také to, já složil song, co jste udělali vy, Na krabové farmě s jeho blonďatou hlavou, když odešel, začal natáčet Minecraft, který měl úspěch. Postupem času přidával hry a tak se z Jirky stal jeden z nejsledovanějších channelů na YouTube, když bylo. Ale k tomu to nemám co říct tomu Jirkovi Královi, ten má jako tak asi pravdu, je to celkem v pohodě zatím. A úplně ten Jirka Král teďkom, úplně taky vysmátý, úplně tam jde vidět, ne, ten Jirkovi úplně jde vidět, jak je spokojený, prostě nic neřeší. Jeho
let's playe začali nabírat na sledovanosti, když bylo Jirkovi 21. Jirka Král! Úplně jak je to Jirka Král! Ty vole, prostě... Dost. No nic, jdeme dál lidi. Jo, tady budeme muset ukončit a vyměňte ty titulky, co? Proč? Nemáme rozpočet, promiňte pane, ale tady to si vytrošu, tady to přece není, tady to přece... Že titulky nemáme rozpočet. Fuh. Co teď má je? Tenhle týden už třetí. No lidi, jako... Tohle si myslím, že bylo celkem jakože fajn, ale i tak, pokud chcete nějaké songy, jako neříkám, nebyl ten song zrovna nějaký nejhorší, nebyl jakože fakt nejhorší, ale mohl by jakože i lepší songy udělat. Mohl by jakože, já si myslím, že tento klučina na to má na to a mohl by udělat i lepší. Jako, neříkám, nebyl ten song jakože nějak extra dobrý, jo. Měl tam nějaké ty chybičky, prostě nebylo to jakože úplně, bylo to jakože, byly tam jakože také nějaké ty chyby, ale jakože, jak říkám, věřím, že tento klučina na to má, to bylo fakt celkem dobré, má ten klučina a já mu fakt věřím, že ten klučina to někam dotáhne. Fakt, pokud se tomu bude věnovat, tak by to někam mohl dotáhnout i tento klučina. Fakt tomu věřím lidi. A no nic. Nebudem to video prodlužovat. Já si myslím, že to můžeme ukončit. Tak, jak jsem říkal na začátku, dejme na tohle video 10 lajků. Já vám věřím, že to dáte. A takhle. Teď sice nemám počítač, ale už budeme zase u sebe počítač. Tak pokud ty dáte 10 lajků, tak až bude počítač, tak vám natočím video z LOLka. Natočím LOLko a no ještě uvidím, jak se bude chtět. Buď ho natočím, nebo udělám nějaký stream z LOLka, třeba 2hodinový stream z LOLka. Uvidíme, jak se mi bude chtět. Ale prostě LOLko bude, pokud 10 lajků dáte, tak udělám LOLko. Prostě buď stream, nebo něco. Buď stream, nebo mý video z LOLka. Takže lajkujte, dejte tady 10 lajků, zmačkněte to, následně to tlačítko like, dejte odběr za 100 odběratelů, je tady 36 odběratelů, za 100 odběratelů natočím nějaký speciál, takže dávejte to, sdílejte ty videa, prostě budu vděčný za jakoukoliv podporu, fakt byl bych vám za jakoukoliv podporu vděčný a no nic, my se tady můžeme ukončit, mějte se krásně, loučí se s vámi Jura a u dalšího videa zase čau.